Na umění je hrozně zajímavý a přitažlivý, že si tam každý vlastně může dohledávat ty svoje věci, může to být nějaká empatie, nějaké porozumění, nějaké rozšiřování horizontu, může to být nějaká vlastní realizace, ať už mě jako diváka nebo autora. Ale to, co mě vlastně přimělo se přidat nebo přesunout do umění, tak bylo ta schopnost vlastně věnovat se té nejsoučasnější situaci. Reflektovat nějaký problémy, právě ty problémy, které dneska třeba prožíváme, ať už jsou spojený, já nevím, s environmentální krizí, s krizí nějakého demokratického konsenzu, s populismem, s nějakýma globálníma vlastně problémama, vůbec se vztahem nějakého našeho zakořenění, nějaké lokality a toho velkého vnějšku. To všechno mě vlastně hrozně moc zajímalo a zjistil jsem, že právě v umění, myslím si, že mám největší prostor se tady těm věcem věnovat. Naopak to, co vnímám jako problematický v umění, tak je určitá odpojenost, nějaká propast, která prostě vyrůstá mezi společností, která v rámci nějakého business as usual běží dál za nějakým ziskem, nějakou výdělečností, produktivitou, efektivitou a kulturou, která je prostě orientovaná na úplně jiný tempo, na jiný problémy, jiný principy, jiný hodnoty. A myslím si, že tady ta propast vlastně jakoby trochu znemožňuje nějaký vzájemný porozumění. Jednak té společnosti, která opravdu prožívá problémy, ať už na trhu práce nebo s nějakou vzrůstající prekarizací, možná i nějaké vzrůstající tíseň, úzkost, psychické problémy a tak dále. A pak určitou, troufnu si říct, privilegovanou pozicí toho umělce, který jako kdyby se koukal a ty problémy spíš popisoval, než spolu prožíval. Nicméně to, jak se do toho snažím zasáhnout, se už odráží na mém několikaletém projektu Pop filozofie, který se věnuje třeba výstavám, knihám, textům, nějakému dlouhodobému působení. A v rámci tady toho pop filozofického programu se prostě snažím demokratizovat současné myšlení a současné umění, který přeci jen je prostě nějakým způsobem exkluzivní. Je bohatý, děje se tam spousta věcí, ale jen málo toho opravdu protéká do toho jakoby celospolečenského rámce, do nějaké širší veřejné diskuze. Ten program má několik kapitol, v první se věnují třeba detektivkám a tomu, jak se vlastně v poslední době zkomplikovaly, už tam není ten vševědoucí detektiv, který na konci každého dílu vlastně rozluští tu záhadu a obviní toho správného viníka, vraha. Najednou jsou detektivky, které vlastně nemají tady to rozuzlení, nemůžou skončit v nějakém happy endu, protože se ukáže, že ty problémy jsou prostě strukturní, jsou daný tomu světu, který prožíváme. Myslím si, že to je nějaká hlubší výpověď o současném světě, který je opravdu tady tou super komplikovanou detektivkou, pro kterou prostě nemáme jednoduché řešení, nemáme ten jednoduchý zásah, který by ty problémy nějak odstranil. Tím druhým tématem jsou dystopie a zase mě zajímá, jakým způsobem se v současné době už nejedná o nějaký vzdálený budoucnosti, o nějaký náraz asteroidů nebo invazi mimozemšťanů, ale mnohem spíš o nějaký poměrně osobní dystopie, které se nám jakoby vlívají pod kůži a který prožíváme my jako individuality, nějakým způsobem jim vzdorujeme už vlastně v naší současnosti. Myslím si, že od tady těch typů dystopií se vlastně máme leco co učit, co se týče péče, solidarity, nějaký vzájemnosti. Ten třetí díl se věnuje superhrdinským filmům, dalšímu super vlastně populárnímu žánru současnosti, možná nejpopulárnější formě, třeba co se týče kinematografie. A zase mě zajímá, proč teda ty superhrdinové. Právě v době, kdy máme problém s tím, jakoby, co dělat, jak zasáhnout do těch velkých problémů. Ten čtvrtý díl se pak věnuje klubový, postklubový hudbě a tam mě zajímá štěstí. Do jaký míry jsme ještě vlastně schopni zakoušet nějaký štěstí, který by nebylo hned kolonizovaný, komodifikovaný nějakou komerční kulturou, nějakým produktem, nějakou službou, ale který by opravdu bylo naše, který by opravdu vyvěralo z nás, byť by to bylo třeba v tom efemérním krátkodobém prostředí té party nebo tance nebo hudebního klubu.
Tady ta pop filozofie teda nechce jenom mixovat nějaký popkulturní fenomény a nějakou jakoby filozofickou úvahu, ale daleko spíš prostě nás možná trošku ještě s náma zatřást a probudit nás k tomu se rozhlížet, ty věci rozečítat, interpretovat a vidět, že i v té nejsvrchnější popkultuře můžou být nějaký ideologický, politický podmíněnosti, které ovlivňují můj život. Tady na Akademii výtvarných umění se věnuju mnoha věcem, především ale kurzu teorie, médií a umění. Je to kurz, který vlastně má studenty připravit v nějaký teorii médií, jako je Walter Benjamin, Marshall McLuhan, ale vlastně obecně se máme zamýšlet nad vlivem nových technologií, nových médií na náš život a samozřejmě na umění. Mně ještě, když se ten kurz snažím pořád nějakým způsobem obnovovat, zajímá to, jakým způsobem my sami jsme těma médiama, my sami vytváříme ty reprezentace toho světa, ve kterém žijeme. A jakým způsobem právě ta mediace, to znamená to zprostředkování toho světa, se samo stává tím politickým problémem. Možná, že už ani nezápasíme tolik o ten velký vnějšek, o ten svět okolo, ale právě o to, jakým způsobem budeme vidět, jakou perspektivou budeme rozečítat, rozumět tomu světu kolem nás. Myslím si, že právě to je jakoby možná ta nejdůležitější složka umění dneska. To, aby nás jakoby neustále probouzela k tomu, nebo motivovala k tomu, aby jsme dál a hloubš a v širším měřítku byli schopni vnímat svět okolo sebe.